Takže čus lidi, já vás vítám na kanále Skim a dneska tady pro vás mám další díl ze série Heroes and Generals, tentokrát 12. a opět s Paloskem. Ano, jak si můžete všimnout, je to pořád jedna ta stejná bitva, tady z toho týpka jsem málem zabil. To taky mohl točit na dva díly. Jak vidíš, jak je to chytrý? A tady ten týpek mě asi sejme, on si mě všimnul. Dobře. Ale fakt, já potřebuju lékárničku. A mluvím vážně, já mám. Kolik? Mám vůbec lékárničku. 6 hápek. Dobře, jsme. Ale to je pohoda. Pokud jsi dobrý sniper, tak tě neodhalej. No tak... No vlastně on je to k ničemu, když mě stejně jako... Když mě někdo zabije za snipera, tak je to buď tím, že se přemysťuju, oni si mě všimnou, nebo že mě přejede náš týpek, protože jsem až moc dobře skrytej. On to neubrzdí. Tamhle je někdo vzadu a na tam dostřelím. To je u mě týpek? Ale stůj, proč pořád popojíždíš? Tak dobrý. Přesně, ty na někoho míříš, on ti tam jede na motorce. Ne, tam popojíždí. Aha. Tak kde pak se mě? Tak co, máš pořád nějaký ty hejtry? No hele, teď se nikdo neukázal do komentářů, ale co se týče dislikeů, to jde vidět, že Plant stále zůstal. Mm-hmm. Nebo, hele, sorry Petře, jestli si už nechala, trošku si to v hlavě dal do pořádku a už se chováš normálně, promiň, ale... Prostě já si myslím, že seš to ty. Můj názor. A mě taky přibyly nějaký dislikey. Au. A taky ti přišlo pár těch konstruktivních kritiků. Jako například Jirka. Jirka. Nepamatuješ si? Ten ode mě. Ten Vilek, nebo jak se jmenuje. Ten s tím německým příjmením. Jo. Au. Tamhle je. Hit, au. OK. Are you dead, my friend? Mhm. Ale Fondo, já nejsem tvůj přítel. Ne, Pavle, hele, když to řekl Vlad, tak za prvý to řekl normálně a bylo to vtipný. Ale ty už jenom opakuješ to, co řekli ano, ostatní. Ano, já vím. Já jsem u tebe, vole. Já mluvím o tom autě, já jsem mu málem dal jako, málem jsem mu dal hetku a já jsem se bál, že mě přijede, že o mě ví. Málem ti přijel. Právě málem, a já to mám natočený. Já to napájem do stromu. A bacha, tady, hele, je lepší. Hele, tady zase někdo jede dolů. Houpěj stromu. A teď on zmizel na kameni. Hele, tady někdo zase jede tím autíčkem. No tak, teď musíš zemřít. Skate kill. Už to mě dostří. A jo, vem si moji snipu, ty jsi mackuš. Proč je v každém videu jako nějaký rage? A tam máme asi ty. Dobře, to nikdo neviděl, že jsem běžel přímo naproti nějakému odstřelovači, jo? Tady v tomhle keříku ne. Au. Aha, tak už je našel. Ale to byl nějaký jiný. Ne, kazí se mi skoro. Musím to zlepšit. Hele, on mě ten... Víš, jak tady byl ten Polák, na kterým jsem na začátku psal? Hmm. Tak on mi zastavil přesně tam, kde jsem potřeboval. Kamo, já tu hetku fakt jako se nestrefím. Bacha. Dobrý, on se tě navším. Co to bylo? Co to je?
Kamo, já jsem mrtvej, já jsem mrtvej. Zajímavé. Tak beru tankistu. Vidíš tam někde tanky? Hele, nevím, já se tady soustředím na jednoho týpka. Okej, tak já na to kašlu. Jo, on už tady není, on asi někdo sejmul ze spoda, hele. Hele, tady je tančík, přesně na cestě, před B3 je tady týpek. Když si zrovna vezmu snajpera, tak mi musí říct, že je tam tank. Hej, já jsem tady odpalil tančík. Odstřelovačkou, kámo. Umíš snajperkou nechat odstřelit celý tank? Jak odstřelit? Odstřelit? Takže vybouchne. Ano. Já jo, protože nějaký typek ho tady osázel. Tady nějaký typek ho osázel minama, tak já jsem do té miny prostě střelil. Jo, no, tak to umím. Hej, tady kolem mě běhá rusáček, yeah. To bude chtít hlavičku, kámo. Zase vedle. A ne, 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 dobrý. Ne, žádný tank, žádný tank. Kámo, tady to video bude, tady to video se bude, mají tady to, jako myslím tady to, teďko natáčíme na to minulý. Tady to se bude jmenovat střely, které padly vedle. Ale zase tančík tady vedle mě. Dva dokonce. Oni tady vedle mě projeli dva tanky. Tři. A jeden si zandal hlavu. A teď jí, nebo vyndal, teďko jí zase zandal. A do háje. Prosím, prosím. A to jsou prostě nejlepší scénky. Kolem tebe projede pět tanků. A teď ty míříš tím skoupem do toho děla toho jednoho. O to dělo se na tebe otočí a vystřelí. Tak já už tam běžím s Panzerfaustem. Neběhej, kámo, zastav se na chvilku. Jsi moc složitý cíl, když se hejbeš. Co to? Co to je? Co to je tohle? Kamo, tohle se mi nelíbí, tady se mi stalo něco divného. Co? To zjistíš. To je 38. Vidím, že někoho zabil. Tak kde pak ji máme? Kamo, tady se, ne, mě se normálně se mi otevřelo nějaký okno s nějakým podivným perem, se kterým dělám čtverce, nebo obdelníky a tak dále. A kreslím tady přes obrazovku a slyším jenom zvuky samozřejmě. Můžeš tě přejet? Nedělej to. Takže jo. Nekaž mi mé krásné skóre, já to zkusím dát nějak dokupy. Teď tím pádem to tady asi budu muset ukončit, hele. Já doufám, že se vám video líbilo, jestli ono dejte jo, nějak to, teďkom to zase nějak zmizelo. Začal kliknout na escape, odešel jsem z toho, takže nemusím nic ukončovat. Co to je za divný díl? Esky. Co? Já jsem tě zachránil. Ne, někdo po mě vystřelil. Slyším ruskýho odstřelovače. To si dělá srandu. Zajímavé. A mě fakt odpraskl bazukou. Ten sniper. O, tak já jedu pryč. Jako čau, já jedu pryč. Tančíku nějaký. To nemůže být nějaký plán. Hezký, není dobrý se spawnit tam, kam jezdí animace, jo? U mě je někdo s bazukou, jako byl bych rád, kdyby se o něj postaral. Nepostarám, nikoho nevidím. Jo, už ho vidím. Au! Vedle, střela vedle. Kde je? Tady je. Kamo. Zraněný! Zranil jsem ho. Já ho nevidím, on nikam odjel s tím. O, tady je! Jedu pryč. Uprav se. Dělej. Už po mě někdo střílí, takže to neopravím tu jednu část. Dobře. Já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, dejte like, popřípadně odběr, pokud jste tady nový. Podpořte samozřejmě Páju, jakože se tady se mnou zahrál, ukázal se. A jo, no. No tak čau. Čau.